Kde by nebyl žádný člověk, nikdo by tě nemohl přesvědčovat o tvý nepravdě. Viděl bys všechno úžasně, ale primárně by to bylo všechno jednoznačně špatně. Řeknu to triviálně, víc hlav má víc vášně, zvláště když pravdu hledají rázně. Sám to nezvládneš, potřebuješ trojí druh bázně, k sobě, k druhým a samozřejmě k pravdě. Snaž se porozumět druhému, klidně zopakuje jeho myšlenku, ať víš, že víš, o čem mluví. Pak teprv můžeš formulovat svou námitku proti jeho prožitku, na ní žiku vyvoláš vyňku a tu nitku nikdo nenajde ani ve správném měřítku. Že prokážete společnou úctu k dialogu, bude rozhodně jedině k užitku. Tak nebuď konzument, tvrzení bez věcných důkazů nevydávej za argument. Jedině dokument podložený výzkumem, nezůstane utlumen rozumem a stane se přínosem. Nezaměňuj dialog s monologem, mluv stručně a šetři časem, neodbíhej podrobnostem. Vyjádři se, ale hlavně dej ostatním prostor vyjádřit se. Prostor vyjádřit se. Neutíkej od tématu, když hledáte pravdu, drž se faktu a to až do matu. Jinak debatu odsoudíš k rozvratu a podstatu skoro rozsiatu, potopíš jak fregatu. Poslední větu se nestaž být za každou cenu, mlčení oponentu není vyvrácení jejich argumentů. To se děje jenom v parlamentu. Víš, tam kde je spousta šéf dirigentů a konkurentů. Po to nám ale nejde, my hledáme přece to, co hledá se těžce. Právo zúčastnice, ale ne povýšeně nebo vynuceně, spíš okouzleně a ohromeně. Ať to pak pěkně nerušeně, všichni všechno rozpleteme. Vyžaduje to ale spoustu kázně. Ovládnout emoce, vyjádřit se smysluplně, srozumitelně a hlavně se vyjádřit. Úplně klidně se vyjádřit.